Takže děkuji všem, kdo sledujete náš projekt i kdo jste podpořili a teď se dozvíte, jak to chcem udělat, aby ta kniha opravdu za 3 roky byla v těch závěrečných korekturách. Tady vidíte, kdo všechno z botaniků na ní dělá, ke všemu se ještě doděláme, ke všemu se ještě dostaneme. Tak. Tady je takové stručné schéma, jak bude probíhat ta prezentace, abyste věděli, jak to ubíhá a co vás ještě čeká. Takže nejdřív vám řeknu něco k historii projektu, potom vám řeknu něco k parametrům té knihy, jak bude vypadat, potom jak jsme na tom pracovali dosud a jaká změna se udála a co se stalo a jak se nám povede za ty 3 roky to dotáhnout. A nedílnou součástí, důležitou je samozřejmě i finanční stránka, tak k tomu vám taky něco řeknu. A po mně vám Dana Holubová ještě řekne něco o spolupráci Atlasu s Pladiasem a s jinými projekty. Takže tady je ta historie toho projektu. Takže úplně čirou náhodou v roce 2006 jsme minimálně my dvě, ale určitě i další lidi to napadlo, tak nás napadlo, že jak se začala vlastně rozvíjet fotografie rostlin a fotografické přístroje, digitalizace a tohle, tak nás napadlo, že chybí fotografický atlas rostlin České republiky a každá jsme s Danou šli na to jiným způsobem. Já jsem studovala Univerzitu Palackého v Olomouci, takže jakmile v roce 2010 vznikl projekt Portál České flory, což jehož součástí bylo také sběr fotografií rostlin, tak jsem se k ním přidala, i když už jsem v Olomouci nebyla tou dobou. A nelenila jsem a hned v roce 2010, když projekt začal, tak jsem šla za Radimem Bašutem, který byl otec toho projektu. On měl teda několik otců, ale Radim byl takový nejhlavnější otec. Tak jsem za ním zašla a říkám, co Radime, neuděláme knihu fotografickou? No a Radim říká, přesně to mě taky napadlo, já bych tu knihu chtěl udělat. A když jsme se sešli v hospodě na téma kniha, tak už měl v ruce vzorové stránky, graficky už vymyšlený všechno. Tak jsem si říkala, to je super, za chvíli bude kniha. A moc jsem se těšila, že mě veme do týmu. No a potom jsem rodila, kojila. A když jsem v roce 2018 za 8 let zašla za Radimem, tak jsem se ho znova zeptala, co Radime, neuděláme tu knihu? A Radim říkal, no, vidím, že jsem za 8 let s tím teda moc nepohnul, tak to Alčo udělej. Takže mi předal možnost to skoordinovat a ačkoliv já jsem vlastně neměla vůbec nic, já jsem byla jenom součást, jenom jeden z mnoha fotografů olomouckého portálu, tak jsem dostala ten mandát tím pohnout. Samozřejmě hned celou dobu jsem věděla, že existuje botanická fotogalerie, ta byla i na internetu mnohem víc vidět. Potom v roce 2014 vznikla ta databáze Pladias, o tom jsem taky věděla. Takže jsme si řekli, no ale tady hrozí, že v Brně by mohli taky chtít udělat knihu. Ten portál k tomu úplně směřuje. No a tak jsem si říkal, že jediný, jak předejít tomu konkurenčnímu boji, kdo dřív vydá nějakou polorozdělanou knihu, takže je se spojit. Takže jsem skontaktovala Milana Chytrýho a Danu a navrhla jsem jim spolupráci. Oni souhlasili, sešli jsme se už v roce 2018 hnedka, jsme měli první skypový meeting, tam se ujasnilo pár věcí, ke kterým se později dostanu, v té prezentaci a začali jsme teda na tom dělat společně. Takže to v roce 2018 nastala taková fúze. A tady ještě to vlastně všechno navazuje, jste viděli, že Dana taky stihla mezi tím rodit a kojit. A pak jsme se takhle synchronizovali a 2018 jsme mohli začít, oba dva mladší synové měli 2 roky a mohli jsme začít pracovat. A takže teď vám řeknu, co to bude, jak to bude vypadat. Takže ta kniha bude jak tato, takhle vlastně, když jedu někam pro peníze, tak jim hnedka takhle dám, takhle ta kniha bude vypadat, ale my ještě nemáme, my máme jenom tyhle vzorové stránky. Ale tohle je ta velikost, co tak bude, tohle je vlastně německý Bild Atlas, který je takovej uznávaný a oblíbený, lidi ho používají. Jo, tak jsem si to nevypla. Tady vidíte vlastně dostupnou literaturu, jaká je teďka na trhu.
A všichni znáte, že sérii Květena podrobnou, skvělý zdroj informací, ale je to pro odborníky. Zabere to velký kus knihovně, jsou tam černobílé pérovky, ale kupují si to i v zahraničí. Potom znáte Klíče, Kubáta a Kaplana, to určitě nemusím představovat, to někde musím ukazovat, když nejsou botanici, aby věděli, co je k dispozici. A to vlastně ani někteří studenti biologie jako je odrazuje vlastně ten Klíč, že tam nedokážou od píky něco určit, že musí vědět aspoň rod, aby už se dobrali. Takže to je taky složitá věc. No a co má veřejnost, tak veřejnost to ani tady nemám na obrázku, tak veřejnost má, co tu kvete. Nebo něco takového, nějaký překlad ze zahraničí, kde je maximálně 1000 taxonů a vlastně každý zvídavý člověk, co už se o tu botaniku začne zajímat víc, tak narazí na hranice takových publikací. No a my teda chceme udělat knihu, která doplní Klíč a Květenu a budou tam teda fotografie rostlin. V čem bude unikátní? Tak unikátní je hlavně to, že bude první v České republice, že nic takového dosud nevyšlo, aby byly tolik vlastně všechny původní druhy. To musím teda poznamenat, že nebudou tam všechny původní druhy, protože jsme je vyřadili po velký diskuzi a ještě to máme trošku ve hře. Jsme vyřadili takové ty vyhnulé taxony bez šance na znovu objevení. Když ta lokalita byla zničená, fakt nehrozí, že by se ještě objevil, tak ty teda kluci vyškrtali, že tam nechtějí mít jako fotky herbářových položek. Ale je to ještě takový, ještě se o tom trochu přeme. Takže a bude tam 3100 rostlin a to si určitě každý, kdo víte, kolik je u nás kytek, tak v Kaplanově je přes 4000, tak jak my jsme došli k těm 3100, máme tam v editorském týmu Petra Kouteckého, Karla Bublíka, což jsou vynikající botanici a kromě kritických skupin prošli úplně celý ten checklist a dohodli jsme se, že tam nebudeme mít kytky, co nespaňujou, takže jsme třeba vyhodili celer, ale nechali jsme tam rajče, protože to jsou plný kolejiště. Takže všechno se tak jako vytřídilo, potom tam nejsou ty před 50 lety jedno zavlečení, tak ty jste taky vyhodili, zůstali tam, aby byly aspoň dvakrát zavlečení, aby spaňovali dál, než jenom jako, že podlezou plot někde na zahrádce, tak to nestačí. Kouťa byl hodně přísnej, takový vyhazovač, skoro Carlos Vémola. Ale Karel Boublík, ten to zachraňoval, zase to tam vracel. Takže je to všechno úplně krásně vybraný. Důležitý je, že ta kniha bude cílená na veřejnost i odborníky. A to, když si podíváte na ty vzorové strany, ty bych možná klidně mohla i poslat. Tak české názvy jsme dali na první místo, protože... Protože je to pro tu veřejnost a ty na to nalákáme, na ty české názvy, zatímco odborníci si ty druhové, ty vědecké názvy snadno najdou na druhém místě a když se naučí české názvy, tak to odborníkům určitě neuškodí, na exkurzích to občas chybí. Bude na pultech všech knihkupectví, tím chci říct, že nakladatelství Karmášek je napojeno na distributory, takže na každé knihkupectví může je mít, stejně jako prostě jste viděli ve všech knihkupectvích tady Kaplanův Klíč a když ho neměli, tak zavolali a hned ho měli, prostě budeme napojený. Jo, tady možná nemám uvedený, že předpokládaný náklad bude určitě víc než 5000 kusů. Ještě to musíme překalkulovat, ale těch 5000 to už je jistý a ještě to chci zvýšit, ale kolegové se ještě bojí na zvýšená čísla, ale uvidíme, to ještě zkalkulujeme. No a důležitý je říct, že cenu se snažíme udržet dostupnou, že určitě to nechcem prodávat za 5000 jako některé ty zahraniční atlasy, protože to by u nás v naší republice vlastně se nedostalo ke všem lidem, takže těžko říct teďka, ale za současné situace by to bylo lehce přes 1000, ale nevíme, jak se bude vyvíjet cena na trhu, ale tak nějak, aby to prostě mohl si koupit opravdu každý zájemce. Důležitý, že jsme tam přidali mapky rozšíření, z dat z Pladiasu máme. A už půjdeme asi dál k detailům. Tady vidíte, jak bude vypadat. Kniha bude tlustá 4,5 cm, to odpovídá přibližně tady tomu Build Atlasu. Udělali jsme vlastně na té první fúzi, kde jsme se sešli v Brně, tak v Brně tam měli představu té flory helvetiky, aby to byla kniha do terénu, ale jelikož i ta helvetika, i alpína, i tady ten německý fotoatlas, tak mají pro každý taxon jenom jednu fotku, což je dost limitující, že u některých skupin, třeba například u kontryhelů, tam když se odborník na kontryhele podívá tady v tom build atlasu na ten celkový habitus, tak říká, že to z
toho nejde poznat, jestli je to opravdu dobře určení. No a my to máme vyřešený, takže tam máme vždycky, se snažíme, aby tam byl celkový habitus a detaily na znaky zaměřený. A tím se to liší od těch zahraničních. No a když jsme to takhle udělali, ty koláže, tak jsme museli zvětšit ten formát, protože v té Floře Helvetice, v tom velikosti tyhle kapesní knihy, by to už nevypadalo graficky dobře. A inspirovali jsme se Rottmalerem a všechny důležité informace jsou tady v těch čtyřech řádcích pod tím taxonem. Každý taxon má svoji čtvrtstranu a tím se vejdeme teda do té jedné knihy. A formát tady vidíte, že ho znáte, květenu a klíč. Musela jsem tam dát starý Kubátův klíč, protože, jak víte, kaplan má dva rozměry, takzvaná kaplanová cihla, ale každý terénní botanik si koupil i to druhé vydání, které je o něco menší. Tak a tady vidíte pohled dovnitř. Tady bych asi zmínila takovou zajímavou vychytávku, to jsou, že každá čeleď bude mít svoji barvu, nebo každá větší čeleď bude mít svoji barvu, která bude vybíhat ven z knihy a bude se pro rychlou orientaci. Je to taková věc především pro ženy, ale prý i pro Jindru Pracha, ten se k tomu přiznal, že taky tyhle ty čeledi zvně má rád, takže určitě se najdou i další lidi, co to ocení. Tady už jsem říkala ty české názvy, ty mapky rozšíření, to si myslím, že jak pro lajky, tak pro odborníky bude skvělý bonus. No a na čtvrtém řádku tam bude i prostor pro zajímavosti. Čtvrtý řádek bude sloužit hlavně k doplnění rozšíření, protože někdy třeba zvlášť na těch nerevidovaných mapkách tam může být nějaké rozšíření, které třeba už neodpovídá skutečnosti a my věříme teda, že za 3 roky bude mnohem víc revidovaných mapek. My to máme graficky oddělený, že černý máme ty revidované mapky, co v Pladiasu už prošly těma odbornýma revizema a šedivý jsou ty nerevidované. A věříme, že za 3 roky bude co nejvíc těch černých. Ale není to tak, že bychom ty mapky jako převzali beze změny, ale po domluvě se Zdeňkem Kaplanem, tak vlastně Karel Boublík, který je znalec fytogeografie, tak koriguje některý úplný nesmysl. Když v té mapce vidí něco, co ještě třeba ty odborníci se k tomu nedostali, tak to tam upravuje. Ty úpravy zaznamenáváme, vracíme do Pladiasu a tam zase ty garanti těch map to vědí, proč to Karel smazal nebo přidal, takže to může i posunout ten Pladias. Jo, takže tady hned na první pohled laik vidí, že Maliník je všude a je řád bezdězký jenom na Bezdězu. Tak tady vzniká ještě ta otázka, jak se nám povedlo se domluvit s těma Brňákama, co chtěli tu knihu do kapsy. Takže samozřejmě jsme se domluvili, že nebude jenom kniha, tahle ta obří kniha do knihovny, ale že uděláme i verzi do mobilu. Ale nejdřív musíme udělat knihu a potom teprve verzi do mobilu, protože teď bychom to nestihli. A nevíme vlastně za 3 roky, co bude moderní, takže nemůžu říct teď, jestli to bude přesně aplikace, nebo jestli to bude nějaká jiná verze do mobilu, ale určitě to chceme dát do mobilu. A moje vize je, že vlastně ty čtvrtstrany, takhle jak jsou, rozstříháme tu knihu, už vlastně s fotografama s tím počítáme, že už jim píšu, že ten souhlas s použitím fotografie bude i s tím použitím do té aplikace. A v mobilu budete mít teda takhle ty čtvrtstrany a bude tam možnost třeba třídění i na základě barvy květu, kterou třeba v knize nenajdete, protože jsme se dohodli, že tam není potřeba. A bylo to tam takový graficky i nevhodný, ale třídit to budete moct podle toho, jestli jste na Jižní Moravě, je to modrý a už vám to vyjede. Takže a zároveň to bude, nebude to určovací aplikace, to je důležitý říct, protože ty už na trhu jsou. A bude to v kombinaci s těma určovacíma, že si dopřesníte. Bude tam prostě ta česká množina rostlin. Jo a ještě moje teda vize je, že to bych chtěla zadat té společnosti, co nám to bude dělat, že bude ten člověk si moct koupit jenom část nebo pořídit do toho mobilu, aby mu to nezabíralo data, takže kdo komu vadí bytostně pampelišky, tak to může mít bez nich. A někdo si naopak zase může pořídit jenom pampelišky. A tady, jak to bylo teda dosud, v čem se liší ta fáze 5letá bez peněz od té, co máme teď? Takže tady je o tom už jsem mluvila, takže tady je ta fúze 2018. Jo, tam je možná důležitý říct, že každý ten portál uváděl, že má kolem 2,5 tisíce taxonů, tak jsme si mysleli, že se to číslo aspoň lehce zvedne, ale téměř se nelišilo, protože samozřejmě oba ty portály měly podobný druhy, že takže jsme byli na stejném počtu, ale rozhodně se to doplnilo o různý záběry, jiný a tak. V roce 2019 jsme zkusili podat projekt Toucher. Tady vlastně jsou ty instituce, co do toho byly zatažený, i lidi,
kteří nám pomohli. Trvalo nám samozřejmě, všichni víte, kdo jste psali grant, jak dlouho to trvá, do 2 do noci, bezesných a podobně. No a ten grant jsme nedostali. Ale myslím si, že to teda nebyla marná práce, protože už to, že jsme se zamysleli nad tím, kdo má jaký kompetence, kdo co bude dělat, finanční, tyhle to plánování a všechno tohle, to jsme do té doby neměli. A doteďka z toho vycházíme. Jo? To, co jsme si připravili pro ten Toucher, tak se nám teď hodilo třeba pro tu veřejnou sbírku a pro všechno. Furt se to používá. Tak, teď tady, kdo do srpna 2023 jsme teda na tom dělali ve volném čase, takže po večerech a trvalo to, šlo to pomalu. A i tak, že jsme to dělali také ve volném čase, tak si velmi cením, že tolik dobrých botaniků se začlenilo. A vlastně komu jsme řekli ten neodmít, nevím o nikom, kdo by nás odmít. Ale v průběhu těch 5 let, jak jsme na tom pracovali, tak se vlastně úplně sami vytvořili takovýhle 3 skupiny těch spolupracovníků. Jo, takže my 4 jsme z toho vylezli jako editoři, protože jsme opravdu kluci vlastně jak třídili ty taxony, který tam bude, který tam nebude. Jo, že všechno tohle z toho koordinovali jsme to, sbírali jsme to od ostatních a tak. Potom tady jsou garanti konkrétních skupin rostlin. Kdo neznáte, tak tohle je třeba Jindra Chrtek na jestřábníky, Martin Dančák, ten dělá hlohy, kontryhely a růže, Michal Hroneš dělá geofity a brudnákovité, Jarda Zámečník dělá pampelišky, sekce erytrosperma a palustria, Bob Trávníček, pampelišky, ostružiníky, pupalky, ale má i pseudolisy, machiony a ladoňky. A potom Radim Vašu, ten měl původně celý dřeviny, ale ukázalo se, že ten na tom nemá tolik času, aby udělal celý dřeviny, takže velkou část dřevin přebral Jirka Velebil, který zároveň je vlastně učedníkem Boba Trávnička, takže pampelišky už nedělá ruderální, nedělá jeden člověk v republice, ale má svého učně, takže ten naděje pro budoucí taraxakologii. A všichni tyhle ty nám s tím pomáhají, ale s některýma jsem se i dohodla, že někteří ani nechtěli být víc zapojení, někteří v průběhu času vlastně, když měli třídit, tak vlastně spíš jako tak pomohli v poslední fázi, že to skonzultovali. Takže vlastně nám vznikla takováhle i skupina konzultantů, která se stále rozšiřuje, protože jak postupně to zpracováváme, tak když narazíme na nějakou skupinu, kde třeba bychom potřebovali ještě něco, tak se můžeme zase na botanické obci obrátit na nějakého specialistu. Třeba zárazy jsme teď dělali, tak jsme se obrátili na Charlieho Nepraše z Českého středohoří, tak nám významně pomohl. A takhle postupně přibíráme ty konzultanty, ale zároveň těm botanikům, kteří jedou na svých projektech, tak nezabereme tolik času těma konzultacema. Nebo třeba Jindra Chrtek na ty jestřábníky neměl čas pokaždý jet se mnou, tak naopak tam zase konzultant do terénu přibyl. Na Pilozeli tady Milan Kotilínek, který v terénu, já to nepoznám, on mi to určí, nafotíme to a ještě s náma jde Karel a ten podrží světlo. Takže ta spolupráce je skvělá a těch botaniků jsou vlastně, není náhodou, že jsou všichni z České botanické společnosti. Dokonce i Jarda Zámečník, který je entomolog. A těch fotografů, ještě loni na jaře jsme měli přes 60 fotografů, teď už jich máme přes 100, protože díky té kampani a veřejné sbírce se vlastně začaly ozývat další lidi, co fotografují rostliny. A nebráníme se tomu, protože vlastně kdo nám chce pomoct a poslat kytky, pro mě není vůbec problém přidat ho do databáze, poslat mu chyběnky a ono se vytřídí sami ty, co jenom nabídnou a pak z toho nic není, tak prostě nepošlou. Ale jako pro mě není problém ty chyběnky poskytnout na požádání komukoliv a jsme rádi za ty fotografie. Protože už nepřijímáme celý archivy, jo? Není to, že by nám ten člověk dal všechno, co vyfotil a my jsme museli znova probírat další kuklík, ale prostě už posílá jenom to, co potřebujeme, což potom už se s tím snadno poperem. Tak, tady je ještě poměry garantovaných taxonů. Kdo se bojí kritických taxonů, tak tady vidíte, kolik v té knize zabírají. Není to zas tak moc, to je kousíček. A tady je vidět, kdo co dělá. Tak vlastně tady, jak jsem říkala, to je 8 specialistů na ty určité skupiny a ten zbytek jsme si rozdělili já, Dana a Karel. Karel má ostřice, trávy a kapradiny a já s Danou, my máme už ten úplný zbytek. A zrovna my dvě přesně se obracíme na ty konzultanty, protože tyhle ty jsou experti, tak ty už se nemusí na někoho obracet, ale my když narazíme na nějakou skupinu, tak víme, že za sebou máme tenhle projekt a není problém se někoho zeptat na nějakou konzultaci. A tady jsou ty, co mají ty kritické skupiny.
Tady jenom stručně, o tom bude mluvit víc Dana, takže tady je ten tok fotografií, jak to proudí. Vlastně my obě dvě sbíráme fotografie, Dana pro botanickou fotogalerii a já už jsem potom začala sbírat rovnou pro ten projekt. A vlastně se povedlo, že ty fotografie z portálu České flory, který, to je ten olomoucký, který už nežije, který jakoby tam visí, ale už ho nedoplňujou, že aktuálně nemají kapacitu na to, jako do toho další projekt skončil a už nemají člověka, co by tam dával ty fotky. Takže aby ty fotky neležely jenom v Olomouci, tak se povedlo dojednat, že jdou rovnou do Pladiasu. Takže máme hromadu fotek, který, když seženem člověka, co je tam nasype, tak není problém, souhlasí fotografů už máme. Tady je ještě takový koloběh roku, jak to děláme těch několik let, takže vždycky každý rok na podzim mi fotografové odevzdají, co vyfotili, já to přeberu do složek, ty složky pošlu garantům, garanti třídí ty svoje skupiny, konzultují s konzultanty, pak mi to pošlou, já to sesypu, udělám z toho chyběnky a ty dostanou fotografové a podle toho fotěj. Ale ukázalo se, že to nestačí, že přece jenom ty chyběnky jsou obrovský, až jsem nevzala s sebou ty vytištěný, ale prostě je tam přes 1000 druhů pořád a je to taková jako bezbřehé, takže ty fotografové pak nevědí, kde začít, tak jsem potom vymyslela spoustu metod dalších, jak z nich ty fotky vytáhnout. Tady je vidět, jak to přibývalo a tady je takový zajímavý paradox, protože přesně jak jsme na tom dělali po těch večerech, tak my jsme sice získali od garantů dojem, že máme přes polovinu nafocenou, pak skoro všechno už částečně nafocený a chybí nám jenom takovýhle kousíček. Jenomže já jsem vlastně sotva stíhala udělat ten koloběh a rozstřídit ty fotky a udělat chyběnky. Tím jsem jela a jelo, bylo to furt povrchový. A měli jsme hotových jen 140 koláží, jo, takže to je strašný nepoměr. A právě jsme potřebovali ten projekt nakopnout, aby jsme věděli, jak na tom opravdu jsme. A do nakladatelství můžou až ty koláže, takže tohle nám ještě jako byl furt polotovar. Tady je vidět, jak na tom byli jednotliví garanti loni na jaře, ale furt je to informace, kterou jako je jenom od těch garantů, kromě některých kritických, který jsem už jim zpracovávala, ty koláže, třeba kontryhly, už jsou skoro hotový, jo, že některé skupiny jsou takový, že jsem se na ně víc zaměřila. Pak mi bylo vyčítáno, že dělám moc kritických, že nám stojí ty běžný, tak jsem zase musela běžný. A tady je vidět, že třeba já a Dana máme tam velký poměr, jakože, že to vypadá, že už toho máme hodně hotový. Michal Hroneš, ten taky vypadá, že hodně toho má hotový. A ukáže se, že to není zas tak optimistický. Ale ten Michal se víc blížil pravdě než my, protože je ten expert na, na tu skupinu. Tady, kdybyste se náhodou báli, že nestihneme kritické skupiny, tak to se nebojte. Ty stihneme určitě. Tak a tady je taková otázka, co vznikla vlastně v Olomouci na přednášce, protože všude jsem furt říkala 274 nám chybí úplně. Tak se ptali, a který jsou ty, který vám chybí úplně, že jako příklad taxonu. Tak tady chvilku se asi zdržíme, abyste se mohli dočíst. Takže tady je jenom takový příklad, který jsou ty taxony, o kterých nemáme vůbec nic. Některý jsou takový jakoby těžko poznatelný, takže to je jasný, že na to musí být speciální výprava s někým, kdo to pozná, že to nejde jenom jako posílat furt dokola v chyběnkách. Pak jsou tady takový i takzvaný pataxon, je tady jeden, což není ještě jistý, jestli v knize bude, protože to ještě musíme zjistit, jestli někdo ho pozná, tak to je třeba tato vikev. Takže tady máme dokonce, že chceme celkový habitus, ale musí to být cytometricky ověřený. Že to nejde jenom z fotky říct, že to je věřit tomu člověku. A tady dokonce taky někdo má, myslím, že v nějaký vodní kytce, tak tam taky bylo, že musí být herbář k tomu. Takže tohle všechno my těm fotografům sdělujeme. A dřív jsme vlastně v těch minulých chyběnkách ještě, když nám chybělo všechno, tak tam bylo napsané jenom vše. Takže bylo na tom fotografovi, co jako vyfotí z té kytky. A to se neosvědčilo, protože oni často nevědí, jak si to představuje. Takže teď už měli ty garanti zadání, každý vše museli rozepsat, co to je. A teď vznikla takováhle variabilita, ale to vůbec nevadí, že někdo to rozepsal tak detailně, někdo zase to napsal takhle stručnějš, ale uvěříme až v praxi, jak se to, no prostě stejně to nejde dát do lajny, aby všichni dělali všechno stejně. A v těm fotografové se v tom vyznají potom. Takže tady jenom tak, abyste viděli, co teda máme ještě nic. A, ale ta ladoňka už tam nepatří, tu už máme. Takže tu škrtám. Mně napiš, já ti ho pošlu.
Zatím je neveřejný, protože je toho tolik a mi přijde, že ta veřejnost, kdyby viděla něco takového, tak to by asi jeho strašně vyděsilo. Takže je to prostě jenom pro ty, co si řeknou a jdou do toho rizika, že když to uvidí, tak... No. Jo, kritický taxony jsou takový, který umí málo lidí v České republice. Jsou obtížně rozeznatelný. Často jsou to různý apomiktický druhy a tak. A je vždycky jako úzká skupina. Když řeknu příklad, tak třeba pampelišky ruderální umí jeden člověk v republice, bob trávníček. Ty další pampelišky, na ty už je zase víc lidí. Třeba batologů, těch už je, no těch je tak 20 určitě, těch je celkem dost. Na kontryhel je 5 lidí. No, takže takhle, a tím jsou kritický, že to vlastně, a jsou, jak jsou těžko rozeznatelný, tak vlastně jenom ty specialisti, co v tom fakt leží a soustředí se na to, anebo mají nějaký talent speciální, takový to botanický oko, tak, anebo prostě dělají taxonomii a jdou do hloubky, no, že někdo dělá jiný projekty, tak nemůže se zdržovat tím, že aby šel na ty kritický. Ale jako to rozdělení, ta čára, co je a není kritický, tak ta je umělá u nás, jo, protože když jsme třeba jednu dobu jsme chtěli tu knihu udělat ve dvou, jakože by byly dvě knihy a jedna by byla normálně, jedna kritický, tak jsme narazili, kde je ta hranice, protože třeba u těch ostruženíků, tak jakože Maliník a Moruška a Cézius by byly jako v té první a ten zbytek v té druhé, nebo jak by se to jako dělalo, anebo kam by přišly třeba Řebříčky, jakože v té první by byl jenom jeden a ten zbytek by byl, jo, že tam už potom jakoby potom Kostřavy jsou taky kritický, ale máme je mezi normálníma, jakože protože zrovna Karel Boublík je umí. Ale prostě je to takový, že ta hranice není jasná úplně. Taková naše pracovní hranice. No a teď se dozvíte teda, jak to chceme dotáhnout. Takže na zimu, na letošní zimu jsme měli v plánu vysázet orchideje a zárazy. To vlastně, jak tady koluje ten sešitek těch vzorových stran, tak takovýhle sešitek bude orchidejí a záraz. To se vysazuje. Jo, teďka probíhají právě 8 korektury a už se blížíme do finiše, za chvíli to bude venku. Takže to se povedlo podle plánu. Sázíme to samozřejmě v nakladatelství, ne do země. No, potom jsme chtěli udělat všechny koláže, kde máme vše. To znamená, že tohle jsme chtěli všechno dostat do koláží. Ale ta zima není zas tak dlouhá, takže se nám to povedlo jen částečně. Ale řekla bych, že tak 80% dostaneme do těch koláží. Ještě příští týden na tom budeme hodně makat. A potom jsme v zimě chtěli dělat fotopoptávky, to se za chvilku dozvíte, co to je za speciální metodu, což se nám povedlo, to, kdo pro nás fotí, tak určitě zaznamenal. Potom jsme na jaro chtěli mít připravený definitivní chyběnky na základě právě těch hotových koláží, takže budou skoro definitivní, protože koláže jsou skoro všechny. Potom máme takovou novou metodu Wanted, to se dozvíte i vlastně, jak se můžete zapojit, i kdo nefotografujete kytky. Potom máme připomínky, to je taková stará dobrá metoda, už 2 sezony oskoušená. Je to vlastně taková aktivní komunikace s fotografy. A pak máme ještě na letošní sezonu připravený 3 nový bonusy, o kterých vám za chvilku řeknu. Tady vidíte Vodník David, Makromajda a fotící botanik. A vize je taková, že bychom v sezóně 24 dofotili půlku, 25 druhou půlku a na 26 by nám zbyly jenom takové restíky. Tak doufáme, že ty resty nebudou moc velký. Ale úplně zásadní metoda je fotit, fotit, fotit. Tak tady ještě, abyste viděli to pozadí, proč nám třeba mě to tak trvá, nebo jak to říct. Tak děláme to opravdu precizně, využíváme toho, že tam máme toho Karla s Kouťou, kteří mají obrovský botanický znalosti a bylo by škoda jich nevyužít. Takže tady vidíte takový schéma, jak vlastně vznikne strana nebo čtvrt strana v knize. Takže nejdřív já nebo Dana teď jsme už 2 na ty koláže, uděláme několik koláží, navrhneme pro ten taxon, pošlem je Karlovi s Kouťou, plus někdy na to kouká ještě garant a konzultant, ty nám to konzultují, my pošlem další verzi. Někdy třeba u orchidejí, který jsme chtěli už jako fakt do tisku, do toho sešitku, tak jsme ještě udělali takzvaný last call fotografům. A to byly druhy, které jsme měli suboptimální, tak jsme ještě požádali o zlepšení a opravdu to výrazně zlepšili. Bylo jich jenom několik těch kytek, co jsme požadovali, ale ten posun byl velký, protože mít tam třeba okrotici červenou nějakou takovou nedomrlou, to by byla strašná škoda, když tolik lidí fotí orchideje.
No potom se to rozhodne, která je teda ta finální koláž. U té koláže musíme požádat u originály, u těch, co nedodali, protože spousta fotografů nám to posílá rovnou v originálech, ale mají i možnost poslat nám zmenšeniny, když mají jakoby nějaký pocit, nebo nás tolik neznají a bojí se, anebo radí, mají pod kontrolou víc ty fotky. Ale pak dodají ty originály, když už jsou vybraný a z toho vznikne ta koláž. Sladění barev a takový toto vzniká až úplně, úplně po sazbě. Takže některé koláže jsou vlastně nepublikovatelné, protože vypadají takový jedna světlá, druhá tmavá nebo něco takového. A to nepublikujeme, aby jsme na Facebooku nevyděsili lidi. Tam dáváme jenom ty, co vyjdou rovnou hezký. Potom z dat z Pladiasu děláme ty 4 řádky pod taxon, což nám strašně ušetří práce, když ty databáze, vlastně ten export sesypem do excelovské tabulky. No ale tu tabulku pošlu ještě Karlovi Boublíkovi a ten tam spoustu věcí doplní z literatury, prostě čerpá všude, kde to jde, konzultuje, takže ještě doplní tu tabulku. Třeba kluci zjistili, že vlastně ty biotopy, co jsou v Pladiasu, tak ty, když tak Milan mě opraví, kdyby jsme to špatně pochopili, ale kluci říkali, že to vzniklo tak, že se sesypaly fytocenologické snímky a tam, kde ten druh někdo snímkoval, tam mu vlastně vznikl ten biotop. Vzniklo to tak, ty biotopy v Pladiasu? Nebo... Mm-hmm. Takže je to doplněný už. Mm-hmm. No tak i tenhle doplněný ještě teda Karel s Kouťou doplňujou a samozřejmě to zase pošlo do Pladiasu k revizím, aby se to třeba botanický obsy prodiskutovalo. No, že oni jako třeba... A je dobrý, že máme dva ty experty, protože se stane, že třeba jeden z nich něco navrhne, že by tam přidal bučiny nebo smrčiny a ten druhý říká, ne, to tam je okrajově, necháme tam, jak to je. Jo, že se vzájemně jakoby ještě revidujou a teprve, když oni dva se shodnou a že to tak máme změnit, tak to změníme a ještě to všechno zaznamenáváme. Jo, takže takhle to ještě to kontrolujou a dáváme teda tu zpětnou vazbu do toho Pladiasu, aby se to zaznamenalo. No a potom z toho vznikne teda tohle a potom data pro mapky, ty nám dodává Jan Wild z Botanického ústavu, který nám ty data z Pladiasu pošle. Milena Matoušková, naše GIS specialistka, ta nám z toho vyrobí mapku. Ta mapka jde Karlovi, ten Karel na to koukne a když se mu to nezdá, původně jsme mysleli, že nerevidovaný nebude do nich zasahovat vůbec, ale nakonec se někdy ukázalo, že jako je tam něco třeba tak do očí bícího, že i to chce, ale to ještě budeme muset jako odhladit. Ale každopádně všechny ty změny, co tam Karel dělá, ty zase posílá Zdeňkovi Kaplanovi, ten to posílá těm správcům map a zase oni to můžou reflektovat, aby se ta informace nestratila, když už v tom jakoby jednou dělali. A tady na tom švihlíku to zrovna není vidět, že tady Karel nezasáhnul. A tak vám to ukážu na něčem jiným. Tady je jiná mapka, která ještě nevíte, čí je, ale brzo se to dozvíte. A tady u té mapky na to Karel kouknul a říká, tady chybí Brdy, to není možný. Koukli jsme, zjistili jsme, že opravdu, že ta nějak tam ještě neprošlo, protože všechno je to v těch fázích, že nějaký nový záznamy, nebo on čte všechny ty aditamenta a všechno, takže má obrovský přehled, takže i tohle dokáže. A byl to Bradáček srčitý a takovouhle mapku už máme doplněnou, ukázalo se, že tam chybí další. Takže to on ty data vlastně doplní Mileně a tato zase to. A všechno to odezdáme tomu Zdeňkovi, aby to se nestratil. Tohle je zrovna ukázka tajná, to jste první, kdo to vidí z veřejnosti, tak to je z té nový sazby, to ani Dana ještě neviděla, z té sazby těch orchidejí. Jo, třeba tohle to jsme sehnali, tuhletu okrotici jsme sehnali jenom díky té fotopoptávce, jinak jsme tam měli takovou, která se nám úplně nelíbila. Jo, a myslím, že tenhle ten bradáček je taky z té poslední fotopoptávky. Tam se vlastně hodilo i to, že se k nám přidali ty fotografové rostlin, kteří nejsou botanici, ale strašně baví orchideje a fotí ty orchideje. Ale potom, jako když už nám dají takovou fotku, to jsme jim odmítli, že nebudeme brát takový ty mlha před kytkou, mlha za kytkou, že to už je moc. Že bereme jenom mlhu za, ale mlhu před, to jsme říkali, že už ne. No a takhle, jako jak si to představujeme, tak jak by měla ta příprava koláží, až v roce 2026 bychom měli mít teda všechny, aby v roce 2027 to bylo v sazbě. To 2006 je jako třeba na konci roku 2006. No a tady ještě trošku z té reality koláží, tak samozřejmě orchideje, ty jsme, to nám kus chyběl, ta fotopoptávka, tohle jsme doplnili, ty jsou pěkný, ale třeba tady, že jo, radím si, myslel, že má dřeviny takhle. Ještě jsem konzultovala s Martinem Lepším a Jirkou Velebilem, pořád to vypadalo dobře.
No a pak se na to vrhli Kouťa s Karlem a takhle to dopadlo. Ale ono to vypadá, jo, ono to vypadá po těch prvních komentářích, že s Danou z toho máme někdy deprese po tom, jako když nám to pošlou, ale ono stačí je zapracovat a už se to zase zlepší. Stačí poslat novou poptávku a zase se to zlepší. A hlavně teďka vlastně čerstvě se musíme sladit ducha knihy, takže je to trochu náročnější, ale všechno se zlepšuje. A teď vám řeknu o těch dalších metodách, takže tady jsou ty připomínky. Ty se osvědčily už 2 sezóny. To vlastně kromě těch chyběnek, které jsou teda bezbřehý a ty fotografy můžou odradit, tak posílám ještě během sezóny, když kvetou růže, tak jim pošlu mail, předmět květa růže, podívej, to otevřou prostě, to je zaujme a jdou fotit růže. Jo, nebo když hrozí, že už nám pokosí trávy, tak jim pošlu tady trávy s kosou za zády a oni jdou fotit trávy. Jo, myslím, že ta zpětná vazba z toho, jak najednou se začaly víc posílat trávy, nebo najednou všichni posílali mochny, jo, že to je fakt vidět, že jakmile se mají zaměřit na nějaký úzký kus, tak to mnohem víc funguje než to. A tady teda, abych vysvětlila, proč tady mám rubusy a tady je střábníky, tak to používám na schvál, to jsou neformální předměty, to je takový marketing. Ty neformální předměty a střídání českých a vědeckých názvů, tak to vlastně upozorní na ten e-mail, aby si ho otevřeli a přečetli. Kdyby to všechno bylo tak jako podle mustru, tak za chvilku by si jich nevšimli. Takže to je moje aktivní komunikace s fotografy. No a teď v zimě máme ještě novou metodu, protože chudáci fotografové od nás dostávali e-maily jenom v létě. A teďka se říká v zimě. To je určitě jim je líto, že od nás nic nedostávají, tak vymyslíme ještě zimní variantu připomínek. A to jsou fotopoptávky zimní. A ty jsme mohli vlastně začít dělat až teď, když na to můžeme dělat v pracovní době a když máme tu podporu finanční, tak jsme mohli začít dělat i zimní. A to vlastně kdykoliv zpracuju nějakou skupinu, že už to projde Karlem, Kouťou a tohle, máme vlastně takový komplex, takový novou poptávku, tak to můžu poslat i v zimě těm fotografům, protože oni zaloví v archivech. To se vlastně letos skvěle osvědčilo, protože třeba Dana měla, kolik to bylo tak 100 fotografů dalších, kontakty na 100 dalších fotografů, s čím samozřejmě část se nám překrývala, ale byli to lidi, kteří dlouhodobě s Danou spolupracují a mají nahrávat ty fotky do té fotogalerie, ale něco nahrajou a něco ještě mají doma. Jo? A ty, co mají doma, tak když se vlastně na to jenom úzce zaměřili, když jsem řekla merlíky, říkám, to nikdo nic nepošle, to prostě zkusím to. No a krásný fotky merlíku, jo? To, co jsme vzdávali, že to vůbec nemá cenu vůbec poptávat a Karel nebo Kouťa v Poznánce psali, to asi neseženem lepší, tak to teda necháme takhle, tak oni posílali. Takže to se osvědčilo, určitě to budeme dělat dál v zimě. Tady vlastně na Geofitech si můžeme ukázat příklad zrovna, jak fungují ty poptávky. Takhle to bylo, když si teda Michal Hroneš myslel, že už to má hotový, takhle, když se mu na to kluci koukli, tak se to trošku zhoršilo, ale zároveň něco přibylo, že ještě jako přišlo, to bylo. No a takhle krásně, jo, 7 až 10 taxonů je vyřešeno, jenom tím, že jsme zrovna připomněli. A to nám v sezóně ušetří spoustu času. Tohle třeba, to já jsem sněla o tom, že takhle uvidím ten kosatec a vyfotím ho a měla jsem smůlu, že na takhle hezkej jsem prostě nenarazila, měla jsem ho vždycky nějak takovej divnej. No a přišel, jo, nebo tady, Iris sanguinea, krásný celek, mečík, my jsme ho tam měli bez listu, kluci chtěli s listem, tak přišel s listem, takže všechno jde. A to jsou oni, jo, kdybyste někdo neznali, tak to jsou ten postrachové mě a Dany a možná i fotografů, kteří nám to furt vracejí, ale myslím, že není třeba propadat nějakým depresím, že teď se to opravdu zlepšuje, akorát my teď musíme udělat fakt tu kritickou revizi a začít, jako aby jsme teď opravdu mohli stoupat, tak na to musíme pořádně podívat a to, od toho je tam máme. A Karel není normálně takhle drsný, on se i směje, by se toho nebáli. Jo, a takže jsme se naladili na ducha knihy, už to děláme v podobným. Jakože udělali jsme ten manuál pro garanty, aby všichni to dělali podobně, vymýšleli ty koláže, aby to jako navzájem fungovalo, protože předtím třeba někdo měl jenom detaily, někdo to, a u dřevin tam nemusí být celkový habitus, tam někdy stačí i takováhle jako větev, takže tady to jsou zrovna 2 koláže, co prošly. Ale je jich víc, co prošlo, jo, ale to je takový příklad, že a tohle mi přijde, že to se tady shodneme všichni, že tohle je prostě dobrý, to tam být může. A to řekli i ty 2. No a pak tady je nová taková věc, tomu říkám pracovně, nebo bude se tomu prostě říkat wanted. A to jsou kytky, kterýma mě Martin vlastně doma děsil, protože pořád říkal, no máte tam takový kytky, co třetí rok prostě budete říkat, zase jsme je nepotkali a to nikdo nedofotí. Takže už letos, protože nám zbývají 3 sezóny, tak na letošní sezónu chcem pro členy ČBS, a může to vlastně i veřejně, to můžeme někde pověsit pro nečleny, když se k tomu někdo dostane, ale určitě všem členům to bude,
tak bude existovat takový seznam druhů, kterým říkáme wanted, a jsou to druhy, které často jsou to jednoletky z těch trav, ale někdy jsou tam i vytrvalí nějaký, který prostě se tak různě objevují a nikdo neví, kde přesně jsou. Prostě takový ty kytky, že když v terénu na ně narazíte, tak máte radost. Ale pak na ně třeba další 4 roky nenarazíte, nebo 5. A my si nemůžeme dovolit čekat, jestli ty 3 roky na ně narazíme. Takže budeme od těch botaniků chtít, že když na nějakou z nich narazí, ten seznam nebude dlouhý. Jo? To fakt proškrtáme opravdu na to, na co si nemůžeme dojet. A tak když na ní narazí, tak mě zkontaktují, řeknu, tady v Optimu na D1 u benzínky je tohle a tohle. Já nefotím, nemám tu foťák, už se sem nedostanu. A já tam vyšlu fotografa, nebo jo, že zařídíme, aby se vyfotila. To bude taková urgentní věc. Tady, když tak, tady ještě v procesu výběru jsou ještě tady ty taxony, ale už teď vlastně při tom procesu jsem zjistil, že tam vznikly ještě taxony, takzvaná je taxony výprava, protože Latirus heterophilus víme, kde je, akorát musíme tam opravdu jet ve správnou dobu a vyfotit ho. To není na to, aby nám někdo hlásil, kde to je, takže na ten uděláme prostě výpravu. Takže ten tam nebude a tohle to proberem, že ten seznam nebude zas tak hrozný a musíme ho teda teď ideálně do těch březnových informací členů ještě stihnout. No a další zefektivnění, tak máme tam tohle fotografa Davida Prušu, možná někdo znáte jeho knihu Orchideje jižních Čech. Krásná fotografická kniha, skvěle fotí a tenhle David pro nás fotí už od začátku a skvěle jsme ho využili při focení kontrihelů. Třeba tohle je Alchemila Mikans, řez řapíkem, skládané makro, takže my určíme nějakou určenou kytku mu dáme a on už v doma v podmínkách pěkně si to poskládá, jo, češule kontrihelů fotil. No a je prostě takovej kutil a podnikatel, že s těma fotkama si pak vyhraje a vymyslí, jak to vyfotit, tak teď s ním máme velký plány na vodní rostliny. Protože vyfotit vodní rostlinu, zvlášť takový ty ve vodě, pod vodou, tak to není moc jednoduchý, ale už vymýšlíme, už jsme udělali takovou pilotní metodiku a budeme to ještě zlepšovat, jak to budeme fotit v akvárku, tak aby to vypadalo, že to je pod vodou. Je to, s Davidem to bude úplně snadno. Kouťa to určí, David to vyfotí a já jim budu držet stativ třeba. Pak máme. Jo, a někdy jsou to takové štěstí a haluze sehnat někoho, koho si vysníme. A přesně to se nám stalo třeba tady s Majdou. Protože jsme říkali jsme si, potřebujeme někoho, kdo umí kytky, zároveň jakoby je zdatný na to vymyslet a vylepšovat metodiku a nebojí se toho a půjde do toho. A prostě najednou mě osvítil Duch Svatý. Říkám, Majda přece, to je úplně ideální člověk. Prostě skvěle umí kytky. A ještě umí zlepšovat, no, vymyslela, jak dělat kořenové špičky, jak si to vychytá. Všichni teďka tam v jižní Čechách jí říkají o ty preparáty a tak. No a Majda má prostor na to, aby prostě na částečnou nějakou DPP nám fotila. Máme tam skvělý foťák na katedře. Já jsem na to už neměla čas, já jsem tam párkrát a už to prostě nestíhám. A říkala si, to je super. A společně s Kouťou to vyladí tu metodiku natolik, že to máme už postaráno, makrofotky, to už vůbec vlastně do těch chyběnek fotografům nepůjde, to, co stačí v herbáři. Nebo to nebude jenom v herbáři, to bude i, že přinesem živý materiál, něco je lepší živý, ale pod tím binoklem. No a pak potřebujeme do terénu, řekli byste si, že máme teda 100 fotografů, no jo, jenomže to je číslo, 100 fotografů, ale kolik z nich jede s chyběnkama do terénu, to už tak slavný není. Většina z těch fotografů jsou lidi, co někde pracují, mají svých starostí do svojí práce a jen tak ve volném čase něco vyfotí pro radost. Někdo třeba jede víckrát, někdo méněkrát, ale rozhodně nikdo neprojezdí. Jo, máme takové výjimky, přidal se k nám třeba ve Středohoří jeden takový nadšený fotograf a všichni botanici už z České botanické společnosti Severočeský ho znají, že vždycky s našima chyběnkama v ruce tam chodí a fotí. Míra Pída určitě tam od něj potom, nebo někde jsem měl ilustrační fotky, ale to jsou takové výjimky. Většina z těch lidí jsou zasekaný botanici, co mají svoje projekty a občas něco vyfotí. Takže potřebujeme, a to jsme si taky vysnili, jsme si říkali, potřebujeme nějakého mladého člověka, komu budeme věřit, že umí kytky a zároveň dobře fotí. Ježíš, jak takového člověka najít, aby byl mladý a měl čas, protože ty mileniálové už čas nemají. Takže jsme, nebo dva botaniky ještě, nebo fotící, to by bylo ještě lepší, ale to jsme říkali, ty, kde je sehnat, to neseženem. Musí to být někdo doporučený, koho známe, to nemůžeme jen tak veřejně pověsit.
No a tady jsme sehnali Františka Lamlu, který teďka končí magistra v Olomouci a už pro nás tak víc jak rok fotí. To určitě až vyjdou ty orchidé a zárazy, tak tam uvidíte spoustu jeho fotek, protože fotí krásný záběry, přesně jako sklíčec v profilu ty květy těch záraz. To nikdo neměl, všichni fotili ty zárazy v celku, málo kdo fotil ty detaily. Všechno se to dostane na Pladias. Jo, a takže ten Franta byl ochotnej, že na dohodu pro nás bude fotit. Takže to bude takový bonus, že my mu prostě dáme přilepšení na to, aby ještě víc jezdil do terénu, protože dobře fotí. No a teď máme ještě naději, se nám rýsuje ještě jeden 18-letý kluk, co se ještě mladší, takže bude mít ještě víc času. A ten zase se rozhodoval, náhodou jsem na něj narazila, rozhodoval se, jestli bude studovat botaniku nebo fotografii. A to prostě takového člověka nepotkáte každý den. A ještě ty kytky, na 18 letýho ty kytky fakt umí. Já jsem, když jsem maturovala, tak jsem tolik kytek, co ho neuměla. Takže to jsme, do něj taky vkládáme naděje a ještě na Plzeňsku, takže se doplní takhle. Takže budeme vlastně letos fotit já, Dana a tyhle dva mladíci a hodně s tím pohnem. A samozřejmě jsme rádi za každýho, kdo si najde čas a podle těch chybinek něco nafotí, protože čím víc nás bude, tak tím větší šance, že ta kniha bude lepší. Tak a teď něco teda k té finanční stránce a pak už dám slovo Daně. To projedu tak jako rychle a kdybyste se na něco chtěli zeptat, kdyby vás něco zajímalo víc, že přece většinou mi přijde, že ty finanční stránky cizích projektů lidi moc nebaví. Takže proč jsme založili ten spolek? Takže máme spolek fotografující botanici a ten jsme založili proto, protože jsme zjistili, že na fyzickou osobu nám nikdo nic nedá, to nám řeklo několik lidí, že když si založíme právnickou osobu, že se nám budou líp schánět peníze, můžeme zkusit ten fundraising. A tak hned, jak jsme ho založili, tak už jsme měli tady 30 tisíc od firmy Narovnátka a dali jsme jim patronát Kandík psí zub. Potom jsme hned zažádali nadaci Ivana Dejmala, kteří jsou hodně operativní a rychle reagujou. Vlastně tu nám doporučil ředitel AOPK. Já jsem už mezi tím samozřejmě chodila různě po krajích a tak jako to není, že by to takhle jako vzniklo a najednou, ale já jsem celou dobu od toho roku 2018 scháněla ty peníze, ale než člověk najde ten způsob, jak to pojmout a než to všechno obejde a někdo mu napoví, tak to chvíli trvá. Takže ty nám taky dali ještě před tou Donio sbírkou, což se hodilo skvěle, že jsme potřebovali nakoupit nějaký fotomateriál, nějaký součástky, objektivy nebo něco takového. No a důležitou součástí spolku je taky revizor Jirka Brabec, který vlastně dělá kontrolní komisi České botanické společnosti, takže ověřený a ten nám hlídá ty finance, což je úplně super. No a jakmile vzniknul spolek, tak jsme založili tuhle tu sbírku. Vypadalo to jako, hodně lidí bylo skeptických, že přece na kytky nikdo peníze nedá, že to nepůjde vybrat peníze. Ale i tak vlastně si strašně cením toho, že i když ty lidi to brali, že jako je to spíš taková moje naivní představa a že jako zkouším něco, co asi jako nedopadne, tak strašně velkou podporu od všech spolupracovníků, všichni editoři pomáhali, jsme vlastně toho napli síly a všechny ty texty a všechno. Ono to není totiž jenom, když děláte sbírku, tak to není, že to pověsíte a oni se vám sypou peníze. Ale kdo jste tu sbírku zaznamenali, tak jste určitě viděli, že jsme ze všech stran různě se snažili, aby se o nás dozvěděli. Vživě se o tom psalo, prostě všude možně takhle. A každá ta akce zase vzbudila nějakou reakci, až nakonec se nám z těch 500 000, na co jsme mířili, tak se nám povedlo za 3 měsíce vybrat 670 tisíc od 533 lidí a největší příspěvek byl 50 tisíc. Těm dárcům z Donia, těm 533 lidem samozřejmě stále a až do konce budou chodit aktuality, co zveřejňujeme, jak pokračujeme na práci, co přibývá, aby viděli, že to opravdu, jak je to práce na 3 roky, tak aby se nebáli, že to nějak vyhasne. A to vlastně, to bych tady mohla zmínit, že všechny aktuality, co teď děláme, tak se zveřejňují jak na Doniu, tak na našich webových stránkách, tak na Facebooku. To jsou takové naše 3 kanály, takže když někdo z vás sleduje jeden z nich, tak vlastně víte všechno to podstatné. Důležitý je ten web, aby to nebylo jenom pro lidi, co mají Facebook, těch spousta našich vrstevníků i těch mladších vůbec Facebook nemá. Takže tam se všechno dozví. A tohle je, teď vypadá, že těch patronů máme 2x tolik. Takže patronů máme 20. A to jsou lidi, kteří vlastně se rozhodli, že nám přispějí částkou víc než 10 tisíc, tak měli možnost získat patronát, takže si vybrali
jaké rostliny nebo jaké skupiny rostlin chtějí být patronem. Ty, co chtěli logo v knize, tak dali víc než 30 tisíc, to jsou ty, co tady mají logo. Tady vlastně tohle, to byla ta masožravé skupiny pro veřejnost, tak to bylo úplně úžasné. Oni mě skontaktovali, že oni na svých facebookových stránkách udělali sbírku pro naši sbírku. Takže oni mezi sebou sbírali a sbírali jenom na patronát, ale tak se jim to rozjelo, že měli logo v knize nakonec. Takže tohle to nás obrovsky podpořilo. A pak druhý masožravkáři zase se přidali, že chtějí taky, takže se to také zdvojnásobilo. Tady ten pán si o nás přečet v živě, tady pan Blahovec, ten zase zachraňuje koníklec na kozím vršku a tady Hypocheris glabra, ten to byl vyhynulý druh a on ho objevil znova pro Českou republiku, je patronem. Pak je tady další 20. Takže další 10 patronů. Postupně se začali přidávat i spoluautoři, takže tady dokonce i náš revizor Jirka Brabec. Jo, takže, a pan Bříza, ten tak dlouho váhal, že když sledoval tu naši sbírku, tak furt přemýšlel o tom, že by si vzal Břízu, ale tu Břízu tomu tady, tady ta společnost, co dělá pil na Břízách, tady, tak mu Břízu vyfoukli. Takže toho ještě víc nakoplo a zavolal nám, jestli ještě nejsou nějaký další Břízy, takže má všechny ostatní Břízy. A tady jsou ty, co mají logo v knize. Potom tady vlastně ty, co s náma spolupracovali už těch prvních 5 let. Asi nemusím představovat všechny ty věci, co s tím souvisí. Znáte Pladia, vlastně i do toho Floravek, to nakonec ty fotky, co budou do Pladiasu, tak budou, už jsem to všechno vysvětlí Dana. Jo, úplně to je důležité zmínit, to nakladatelství Karmášek. Tak tam jsme vlastně přišli, neměli jsme vůbec nic, ani spolek, ani korunu. A ten pan Karmášek tomu natolik uvěřil, že nechal rok pracovat grafičku zadarmo nebo za jeho peníze na, to, na těch vzorových stránkách. A šel do toho s tím, že až budete mít, tak mi to dáte a uvidíme. A byl tak nadšený, že prostě nám věřil, že to bude a zároveň byl připravený na to, že když to nebude, tak si na nás nic nevezme. A šel do toho, takže z toho Donia bylo první, co jsme zaplatili, byly ty peníze tomu Karmáškovi. Pak důležitý je ta podpora 12 děkanů, to už během té veřejné sbírky se vlastně díky vašemu děkanovi z Masarykovy univerzity a našemu děkanovi, kteří se na asociaci děkanů sešli s ostatníma těma 10 děkanama, tak ty oba už o projektu věděli a oba vlastně se navzájem podpořili v tom, že se jim to líbí a že to je dobrý. A tím, že byli dva asi, jeden by možná tolik nezmohl, ale jak byli dva, tak ty ostatní děkani řekli, že se jim to taky líbí. A jedna děkanka a dali nám oficiální záštitu už během té veřejné sbírky. A teď jsem vlastně z pověření, jo, a od září už jsem já mohla začít pracovat na 80% na knize u nás na univerzitě. Od ledna už Dana pracuje na 50% tady na univerzitě. A no, na pověření mýho děkana jezdím po těch městech za těma dalšíma děkanama a všem se to strašně líbí. Teď už máme podporu Univerzity Purkyně v Ústí nad Labem, 50 tisíc, dalších 50 tisíc máme od Ostravské univerzity a plus to není jenom jako, že nám dají jenom těch 50 tisíc a končíme, ale to je prostě začátek spolupráce. Takže už na Ostravské univerzitě bude děkanka vyhlašovat nějakou soutěž na propagační použití fotek Atlasu, aby se to všechno vlastně propojilo, provázalo a aby z toho i oni něco měli a dál spolupracovali, takže všechno to takhle pěkně. Takže to je pro nás tohle, to je hodně významná podpora. A k tomu vlastně k těm asociaci děkanů, tam se vlastně díky Bohuši Mandákovi, který neváhal zajít za svým děkanem taky, tak máme dalších 130 tisíc a ono se to skládá a to se prostě hodí, no. Takže díky tomu můžeme zaměstnat další lidi, co pracují na tom. A abyste věděli, na co se to teda skládá, proč potřebujeme tolik peněz, tak tady to máme na jednotlivý roky. Je to práce do roku, aby jsme v roce 2027 měli teda tu knihu v korekturách, tak tady je to takhle rozpočítaný. No, je to jasný, že když na tom pracuje tolik lidí, tak prostě se to, každý, kdo jste psal grant, tak víte, že největší položka jsou na lidi. Jo. A to je tady vidět, že tohle to jsou vlastně dohody, provedení díla, úvazky a nakonec ty fotografové, kdybychom jim dali 100 za fotku, což chceme dát víc, tak jenom ta 100 za fotku už je 1 000 000, jo, protože se to nasčítá, tam je tolik fotek. Takže takhle. A
jelikož jsem optimista, tak já říkám, že půlku máme už sehnanou, ale ta půlka je tohle a ta horší půlka je tohle. Takže nám zbývá ještě sehnat 3,5 milionu, ale postupně se to sčítá a načítá. Máme furt možnost přispět spolku, furt možnost patronátu, ještě to budeme zlepšovat. Tady máme rozjednaný teda na ministerstvu životního prostředí, ale tam to trvá a to jednání je furt se... Zatímco ty děkani, když člověk přijede k děkanovi, tak ten prostě řekne, můžu tohle, můžu tamto a ví, co může na té svojí fakultě. Ale tady to je nějak složitější, no? Je tam moc lidí a nějak se to uvidíme. Věříme, že se to povede, že se to panu ministrovi zalíbí a že nás podpoří. A tím by se vlastně přestalo schánět peníze a už bychom dělali jenom knihu. Takhle to musím trochu dělit ten čas. Děkujeme za pozornost a děkuji za důvěru všem spoluautorům a všem podporovatelům. A teď předám slovo Daně. Kdybyste měli nějaký dotazy, tak asi až po Daně, ne? Nebo já nevím. Nebo no, teď asi... k tomu, nebo potom, no. Že jo? Ať se to skvěta. Já jsem si na to prezentaci. Dobré odpoledne. Já bych vám tady chtěla něco doplnit k tomu, co říkala Alča. A tady ve své hodně teda kratší prezentaci bych chtěla říct něco o tom, jak vlastně ten Atlas spolupracuje ještě s dalšími projekty, jako je například Pladias. Tak vlastně projekt Fotoatlas rostlin nezačínal od píky. Obrovské množství fotografií a většinu dat máme z jiných projektů, jako jsou Pladias, potom Portál české flory a Botanická fotogalerie. No vlastně z toho Pladiasu a z Pladiasu Botanické fotogalerie a Portálu české flory jdou fotografie, zatímco veškeré informace, kromě například velikosti květů, tak jdou právě z Pladiasu. No a já vlastně budu teďka mluvit jako člověk, který pro Pladias pracuje, protože já mám vlastně na Pladiasu za úkol vytvářet, dávat dohromady tu fotografickou databázi. Takže tadyhle vidíte takový náhled, jak vlastně ta galerie fotografická vypadá. Já bych tady chtěla na tady tomhle ukázat, že vlastně ty fotografie, které na Pladiasu vidíte, tak jsou vlastně takovou podskupinou fotografií, které jsou na botanické fotogalerii. A já vlastně všechny ty fotografie pečlivě vybírám. Vybírám je tak, aby vlastně každý ten taxon měl reprezentativní zastoupení těch fotografií, aby tam byl třeba celkový habitus, květy, plody, listy, stonky, anebo nějaké další determinační znaky. Aby se tam zbytečně neopakoval třeba 30 fotografií květů a nebyl tam žádný list. No a kromě toho, že to takhle vybírám, tak se to ještě snažím i řadit. Takže na začátku je celkový habitus, no a pak vlastně následují fotografie květů, plodů, listů a tak dál. Takže si s tím tak jako hrají. No a od té doby, co vlastně dělám i na Atlasu, tak mi rukama projde spoustu fotografií, které bych ráda v tom Pladiasu také viděla. Tadyhle, jak Alča říkala, tak já jsem jedna z těch garantek, takže vidíte tady na obrázku, jak vypadají složky, které s fotografiemi, které mi Alča předá. Alča říkala, že vlastně na konci roku dá dohromady všechny fotky, které přišly za ten předchozí rok a vlastně každému garantovi potom pošle složky, které se jmenují podle toho daného taxonu. Vypadá to takhle, takže já tam mám vlastně, ty hlavní složky jsou probrat, takže tady kdyby něco bylo na probrání, tak to probírám a já ty potom příchozí fotografie pečlivě kontroluji a ty, co vyberu, tak dávám do složky vybráno nebo do složky zbytek. Tady je uprostřed náhled té složky vybráno, kdy vlastně jsou tam fotografie, které potenciálně můžu použít na tu koláž. No a tady na konci je vidět vpravo už ta konkrétní koláž.
No a co bych já velice ráda v Pladiasu viděla, by bylo minimálně to, že by tam byly fotografie z té finální koláže. Na tom jsme se s Alčou shodli, že tyto fotografie určitě do Pladiasu a případně botanické fotogalerie půjdou, pokud samozřejmě s tím budou souhlasit i fotografové. No a když by byl čas, kapacita, tak bych si velice ráda prošla i ty fotky, které třeba nebudou v té finální koláži, ale jsou pěkné a mohly by ten Pladias nějak efektivně doplnit. Tady tohle schémátko už jste taky viděli. Je to vlastně, na tomhle ukazujeme, že fotografie sbírám jednak já, jednak Alča. Já mám svůj okruh fotografů, ona má svůj okruh fotografů. Kromě toho Alča teda dala dohromady fotky z portálu České flóry. No a původní plán, a což se teda i minulé roky dělo, je, že vlastně já i Alča jsme dávali fotky do botanické fotogalerie, teda ne všechny, ale většinu, a z nich to potom ty fotky dál vlastně tečou do tady těch webů, jako je Pladias nebo Floravek. Protože Alča začala velice aktivně poptávat ty fotografie, což je jako skvělá věc, protože opravdu to funguje a ti fotografové fotografie posílají, tak to ale vedlo k tomu, že vlastně se změnil trošku ten tok těch fotografií, protože vlastně ti fotografové to posílají Alči a Alča vlastně to dává nebo do toho atlasu nebo chystá to pro atlas, ale bohužel naprosto pochopitelných důvodů nemá už kapacitu na to, aby to do toho, do té botanické fotogalerie dávala, což dávala ty předchozí dva roky, ale teď už to prostě nestíhá. Takže ideální by bylo, z mého pohledu, aby se ten tok těch fotografií i do těch webů trošku zlepšil. To znamená, že aby i ty fotografie se dostaly do té galerie, do Pladiasu, do Floravegu. A na to by bylo úplně ideální mít nějakého člověka, který tohle to bude dělat, protože se musí nachystat ty fotky, nachystat k ním ty informace a do té galerie to nahrát. Takže uvidíme, jestli se nám podaří sehnat třeba někoho na dohodu o provedení práce. Tak tady mám otázku, proč vlastně ty fotografie dávat i na ty uvedené weby, když vlastně budou v té knižce, tak má to jako několik výhod. Jednak se dají relativně snadno zpracovat. Není to určitě tak jako složitý proces, jako dát tu koláž do té knihy. Když se tam najde chyba, tak ta chyba se dá daleko snadně upravit. Další podle mě velká výhoda je, že zatímco v knize jsou jenom výřezy, často i malinké, někdy ty fotky budou třeba jenom 3x3 cm, tak na tom webu to může být neořezané a v daleko větším rozlišení. Zase krásně si tím může doplnit ten soubor taxonu, soubor fotografií k tomu danému taxonu na tom webu. Můžou být k dispozici ještě předtím, než vyjde kniha, případně kdyby někdo třeba na tu knihu neměl peníze, tak si aspoň ty fotky může prohlídnout tam. A další věc tedy je, že vlastně to ten atlas tomu Floravegu nebo Pladiasu dluží, protože přece jenom obrovské množství dat přišlo právě odsud. Tak k fotografiím sbíráme také informace. Ty informace budou nejenom pro ten atlas, ale i pro ty weby, tak jak už to tam teďka je. Chceme tam úplně základní údaje, jako je autor, datum, lokalita a stát. A vlastně se někdo zase může ptát, jako proč to tam chceme, tak já bych na to odpověděla, že to je něco jako, když máte herbářovou položku a máte k ní schedu. Je to prostě, ten záznam daleko má větší hodnotu, a díky tomu se to dá ověřit, že to je opravdu ono. Já už jsem kolikrát použila tu lokalitu k tomu, abych si ověřila třeba nějakou subspecii, kdy jsem se vlastně podívala do Pladiasu na rozšíření, jestli to může nebo nemůže být ono. Stejně tak i barva květu může něco poukázat. Jinak, protože těch lokalit bude hodně, tak do té knihy to dávat nebudeme, to by tu knihu hodně zvětšilo. Ale plánujeme tam dát určitě seznam těch fotografů s odkazy na konkrétní fotografie a zbytek údajů bude někde na webu, pravděpodobně na tom našem webu fotoatlasrostlin.cz. No a já bych chtěla mít ideálně ten formát lokalit jednotný, já jsem trošku zatížená na to, abych všechno měla tak jako precizně, takže
bych to ráda měla stejně, jednak to líp vypadá a jednak už se mi to taky vyplatilo, třeba když se překládají ty lokality do jiného jazyka, tak je určitě lepší, když třeba ta lokalita začíná na název obce a potom následuje okres a tak dál, že se to dá potom z toho snadněji, se to dá snadněji přeložit. No a zase někdo by se mohl zeptat, proč to vlastně jde přes tu botanickou fotogalerii a nejde to rovnou do toho Pladiasu, tak na to bych odpověděla, že vlastně já tam mám takový jako systém pro sběr a správu těch fotografií v té botanické fotogalerii, zatímco Pladias a Floravek zatím nic takového nemají. Tam jsou vlastně ty informace uložené jenom v tabulkách a vlastně fotky jsou ve složkách, ale tím by se jako strašně špatně pracovalo. Kromě toho mám tam různé převodníky nomenklatury, protože ty nomenklatury tady těch tří webů se liší. Zatímco v botanické fotogalerii používám nomenklaturu Kubát, takovou modifikovanou verzi z roku 2010, tak Pladias používá Kaplana, Floravek, přibližně Europlasmet a vlastně ještě tady u těch dvou webů se ta nomenklatura přece jenom dynamicky mění, takže to musím nějakým způsobem tu jednu fotografii přiřadit. Je tam výhoda i taková, že tam mám takové rozhraní pro fotografii, to vám ukážu za chvilku. A přiznávám, že ta galerie dneska už jako zastarala, dělám si i tak jako na koleni, nejsem profík a vím, že některé ty věci by se daly dělat jako rychleji a líp a že to třeba nemá jako responsivní design a podobně, ale jako zase na svou obhajobu bych chtěla říct, že vlastně nic lepšího zatím nemáme. Tak něco k tomu rozhraní ještě pro ty fotografii, ukázky vám ukážu za chvilku. Tak tady je to tak, že vlastně podobně jako Alča neposílá ty chyběnky úplně takhle jako veřejně, nedává, tak i já vlastně nikde nemám veřejně na stránkách botanické fotogalerie výzvu posílejte mi fotky. Já si ty fotografii totiž sama vybírám a buď je to tak, že já je třeba sama kontaktuji, anebo někdo, kdo dobře fotí a je dostatečně, nebo má opravdu zájem, tak mě kontaktuje. A vlastně já tam mám takové jako menší výběrové řízení, že vlastně chci, aby mě ten člověk ty fotky poslal, aby byly určené, jako by měly latinská jména a taky se podívám na kvalitu těch fotek. A teprve, když se mi zdá, jako, že ty fotky stojí za to, tak mu potom založím účet a on ty fotografie může nahrávat. Ještě předtím to teda dělám tak, že vlastně než ty fotografie do té galerie nahraje, tak chci, aby mi je poslal a já si ty fotografie ještě upravuju. Často to tak ne u všech fotografů, ale u některých třeba udělám nějaký ořez nebo upravím jas, kontrast, prostě tak, aby ty fotky na tom webu vypadaly pokud možno co nejlépe. Takže tohle je vlastně jako něco, co může zase někoho odradit, ale já si tak vlastně jakoby filtruju ty spolehlivé botaniky a doufám, že další jako kontakty potom budu mít od Alči, takže to taky, to jsou lidé, co vlastně prošli takovým filtrem. Jo, taky tam chci teda vždycky informace, jako je autor, datum, přibližná lokalita a stát. Zase tohle z toho může někoho odradit, jo, že prostě by nejradši poslal fotku, ale už se mu to nechce vyplňovat, ale zase v tom výsledku se to vyplatí. Jak už jsem říkala, mám ráda ten jednotný formát lokalit, o který se vlastně snažím celou dobu od vzniku té galerie, což už je víc než 15 let. A výhoda vlastně pro ty fotografie je taková, že ty fotografie jsou, že v tom rozhraní se jednak můžu podívat také, v jakém je to stavu ta fotka, jestli jsem ji už viděla, nebo teprve čeká na schválení, nebo jestli je stažená. Což třeba je výhoda oproti tomu, když pošlete fotografie jenom takhle někomu mailem. Ty fotografie kontroluju, ještě vlastně já je kontroluju, pak je kontroluje ještě kolega Pavel Dřevojan a dřív to dělal ještě Jirka Danihelka. A je tam také možnost nahlásit chybu, ta se vlastně přiřadí k té konkrétní fotografii. A co si myslím, že je jako velká výhoda pro ty fotografie, že tam je taková zpětná vazba,
protože když mi někdo nahlásí chybu, tak já tu chybu vlastně ověřuji, jestli je to opravdu chyba, případně kontaktuji někoho, kdo se zabývá tím daným taxonem nebo skupinou a potom vlastně napíšu takové hlášení vlastně do databáze a to se objeví tomu konkrétnímu fotografovi. Jo, tady je ukázka formuláře na nahrávání fotografií, jsou tam nějaká povinná, nepovinná pole. Tak pro ukázku. Tady vlastně na levo vidíte na tom webu sekci Moje foto, kdy vlastně je tady jahodník, ten uživatel, co to nahrál, tak vidí ty zprávy, ty své fotografie, vidí všechny ty údaje, které tam zadal a taky vidí, v jakém je to stavu. Jo? Třeba tady tohle z toho, jo, je fotografie platná, je tam zelená fajfka, takže jsem to už viděla a je to vlastně zveřejněno. No a tady na pravé straně jsou ukázka toho, jak může vypadat to hlášení ode mě vlastně, kdy tam se něco třeba předělávalo nebo přeurčovávalo. Jo, já tam mám potom takové jako rozhraní pro zprávu, to tady asi ukazovat nebudu, protože to je neveřejné, ale je to takové rozhraní, které mi umožňuje poměrně snadno pracovat s těmi fotkami. Já každou tu fotku, která přijde, tak ještě kontroluju. Všechno mi prochází rukama, takže by se nemělo stávat, že by tam na webu byly třeba špatně otočené fotky, nebo se snažím i dolaďovat ten formát lokalit. Případně vychytávám nějaké další chyby. Sbírám přes to rozhraní komentáře a mám tam také vlastně předtím, než pošlu ty fotografie do Pladiasu a Floravegu, tak tam mám takové jako soubor dotazů, kterými hledám různé chyby, takže tu databázi čistím a jak už jsem teďka řekla, tak já vlastně z té botanické fotogalerie potom ty informace, včetně těch fotek, dávám do těch dvou webů, tedy Floravegu a Pladiasu. No a já jako člověk, který dělá nejenom na Atlasu, ale i na tom Pladiasu, tak bych chtěla právě, aby se efektivně doplnily fotografie ke každému tomu taxonu. Stejně jak Alča už zmínila, tak opravdu nemáme čas na to, abychom probírali velké archivy fotek. Co se mi osvědčilo, že jako nejefektivnější je, když mi někdo pošle fotografie přímo tu poptávku konkrétní a pošle toho míň, tak to je potom šance, že to fakt proberu. Ale když by mě někdo dal tady několik stovek, ještě tisíc fotek a prober si to a je tam pořád dokola koniklec, tak to prostě na to jako by čas fakt není. Jo, takže to jsem už taky říkala, to jsou ty poslední dva body, že máme v plánu určitě minimálně ty fotografie, které budou v těch finálních kolážích tak dát na Pladias a když bude čas, kapacita na to, tak i nějaké další. Tak a tady bych chtěla poprosit i vlastně o pomoc ty fotografie, kteří ty fotografie dodávají, že abychom vlastně urychlili ten příjem fotografií pro Atlas, tak ne vždy máme třeba ke všem těm fotografiím lokality, ale když by se ty fotografie vybraly do té finální koláže, tak ty lokality budeme potřebovat, takže bych chtěla ty fotografie příslušné poprosit, aby jako nám pomohly. Když by nám to dodali třeba v tom formátu, který potřebujeme, tak to bude super a úplně nejlepší by bylo, kdyby si třeba našli čas a nahráli to do té botanické fotogalerie sami. To by nám hrozně moc pomohlo. Ale když se nám pomůže sehnat někoho, kdo to bude dělat, tak zase bude dobré, že bude nějaký další člověk, který třeba s těmi fotografii bude komunikovat a do té galerie to chystat. Tak to je ode mě všechno. Bych vám chtěla poděkovat za pozornost a chtěla bych poděkovat hodně všem fotografům, všem spolupracovníkům a všem, co nám poskytli nějakou finanční podporu a prostě všem, kteří nám třeba i jen fandí. Budem chvíli běhat s mikrofonem, aby kdyby měli diskuzi, tak aby to bylo slyšet i pro ty, co jsou online. Takže prosím, ptejte se, co vás zajímá. Tak mě třeba zajímá, pokud tady budou studenti, kteří vám budou chtít přispět fotografie, berete fotografie z České republiky nebo i z ciziny?
Původně jsme chtěli brát jenom z České republiky, ale už se stalo i, že jsou tak pěkný z ciziny, že, že dáme přednost i hezký z ciziny, než nějaký nepěkný z České republiky. Ale jako, no, když jsou srovnatelný, tak má přednost ta česká. Takže odpověď je, přijímáme i ze zahraniční, ale... Tak, já, no, Petře? Já bych si chtěl zeptat, jestli Máme úplně na závěr, to máme v plánu, a jelikož my tam vlastně už máme takový háček v Německu, že ten Hassler, autor německého Flora Germanica, tak tomu doplňujeme hodně rubusy a kritické skupiny s tím, že samozřejmě měníme. No, jakože my nemáme problém s tím, že když po nás teďka něco chce a víme, že vlastně pro nás potom může být užitečný velmi v závěru, protože v tom Německu je vlastně spousta kytek, které jsou u nás, ale určitě to budeme úplně nakonec. Až jako nezbyde, až bude poslední sezona pryč, tak pak už nám nezbyde nic jiného, než i takhle doplňovat. No, já bych se tomu nejradši vyhla, no. Já přece jenom jako se mi líbí víc fotky z toho ze zrcadlovky, protože ten mobil, jako já když se to, no, není to prostě ono, jo, ale zase je pravda, že jako pokud to bude něco hodně vzácného a vlastně na té koláži to bude mít jako 3 cm, tak se to v tom ztratí, jo, ale já když si třeba fotky z mobilu přiblížím na velký monitor, tak já to hned poznám, že to prostě ta kvalita je jako horší, ale jo, nebudeme z toho dělat vlastně žádný plakáty na zeď, takže asi v nouzi se to taky dá použít, když radši vidím zrcadlovky. No, to já se musím zeptat garantů konkrétně, no. Jo, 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 tak to mám víc takových ohlasů a dokonce i já jsem jim dávala takový ohlas, že vlastně to, teď je ta nejkritičtější fáze, kdy já to musím znova poslat těm fotografům a vysvětlit, že teď je ta, kdy může právě můžem nějaký ztratit a odradit právě tím, že se tam objevují věci, co už vyfotili. A je strašně těžký jako to vybalancovat, protože někdy ta fotka může být úplně skvělá, ale prostě se zrovna nehodí. To bychom vám museli poslat tu koláž, ukázat vám, podívejte se, opravdu se sem nenacpe, protože ten habitus je na šířku a ta tobolka je, já nevím, jo, že teď je to takhle, ale my máme pořád, i když třeba teď je tam v té poptávce, já si zrovna nepamatuju tuhle tu tobolku, teda tu fotku, v hlavě ji nemám, ale... Může tam být třeba celkový habitus, který je fakt pěkná fotka, na Pladiasu se úplně vyjímá, ve Fotogledy se vyjímá, ale prostě se nám nehodí do té kompozice. Ale my máme třeba pro ten taxon, je třeba, já si musím vlastně nějak napít. Pro ten taxon máme třeba 10 koláží, oni chtějí ještě lepší, ale letos si to teď můžou dovolit. A mají i tu instrukci, že Karel s Kouťou teď můžou být přísní, ale pak musíme couvat a budou se používat i ty, když nepřijde nic lepšího, vodnějšího, tak se bude šahat i do těch koláží, které vlastně teď třeba vyšly jako kompromisní. A prostě teď je ta sezona taková v té komunikaci s fotografama velmi špatná v tom, že některý to může takhle přesně tohle to odradit. No? A nevím, jak to vybalancovat, aby je to neodradilo. No? Jo.
Jo. Je to tak, že já mám, no já už mám na tohle to ještě takovou úplně čerstvou metodu, co jsem vymyslela před pár dněma, že zrovna garant Geofitu je Michal Hroneš a tam, kde prostě mu chodili několik hezkých, už tam měl několik hezkých fotek toho a nechce, furt mu tam nesedí, tak říká, tak jsme to už vyřadili, že už to do chyběnek nepůjde a že se to nafotí sám, protože to už nejde jinak. Jo, že když už ten garant má v hlavě tak jasnou představu, jak to má vypadat, a že to musí být takhle, a že jí zná takovou a makovou tu kytku, a tohle je typická, a tohle netypická, a tohle tam nemá být, tak potom už si to musí dofotit sám. A to teďka tu garanti budou mít tu instrukci, že když už něco bylo jakoby v těch zásobách tolikrát se tam opakovalo, a ty fotky o těch, takže si to musí prostě vyřadit z těch chyběnek a už to nechtít po těch lidech. A taky letos ještě bude taky novinka, protože jak jsme to jeli povrchově, jak jsme to dělali v těch večerech, tak ty chyběnky byly takový, že každý to měl trochu jinak naformulovaný, takový povrchový, narychlo. To tam určitě bylo vidět na těch chyběnkách. Třeba tohle typický je u těch, co jsme neměli nic, tak napsat tam vše. Tak to je přesně to, že ten člověk na té lokalitě neví, co jako chcem. Takže teď i všichni tyhle mají instrukce, že tam musí přesně popsat. A tam už je vysloveně. Celkový habitus na výšku. Jo, protože už vědí, že tam mají krásný detaily, který se jim tam hodí takhle, a nebo někdy je to i tím, že třeba ten taxon, co se s tím plete, tak má určitou kompozici. A ideálně v té knize, když jsou dva vedle sebe, který se pletou, tak když mají tu kompozici stejnou. Ale taky jsem říkala těm garantům, ale nelpěte na tom. Jo, máme tam třeba prlinu. Jo, prlina rolní, ta obyčejná, a je tam nějakým způsobem naskládaná, pak tam máme tu východní, a ta má zrovna krásný habitus na šířku. A ten Michal to chtěl stejně. A říkám, hele, radši to jde jinak, máme krásný habitus na šířku a nebude toho tato dvojice mít stejnou, než to za každou cenu. Jo, je to přece jenom teď se to ladíme na toho ducha. Ono se to nezdá, sice na tom děláme 5 let, ale teď teprve může mít do té hloubky a tak letos to bude pro ty. A ono, až vám přijdou letos chyběnky, tak si myslím, že to bude obří deprese, protože to bude fakt dlouhý. To bude delší, než to kdy bylo. Jo, to bude možná delší než ten první rok. Já taky se snažila. Jo, tak přesně, celkový habitik trav, tak na to mám taky odpověď, protože to jsme se snažili všichni, proto jsem taky ty trávy posílala připomínky už před loni i loni a hodně jich přišlo a ty celky jsou fakt těžký. A byla jedna varianta, že teda pod ty trávy uděláme, že bude koláž z detailů, to je jedna možnost. Takhle se z toho dá utíct. Ale když bychom ty celky chtěli zkusit, tak samozřejmě je to strašně těžký fotit celky trav. A teď, kdo pojedete na floristický kurz České botanické společnosti, tak doporučuji první den přijet brzo, přihlásit se na fotografický kurz, který tam povede Jirka Skořepa. A teď pracuje na tom, aby vyladil, on, je to člověk, co fotí orchideje, dělá fotografický kurzy a fotí takový ty mlha před, mlha za, ale umí i ty fotky, ty faktický, ty do atlasu. Těch má teda míň, ale teď se na to chce víc soustředit. A vlastně má krásný e-book na fotografování rostlin a speciálně na ten floristák vypracovává metodiku focení trav. A říkal, že nejlepší je jít brzo ráno, když nefouká vítr a ještě nějakou fintu s protisvětlem, s odrazkou a jako opravdu říkal, jak teda, jo, a že když takovýhle některé ty problematické věci, které jako nejsme schopni, já se ty trávy snažím, já jsem vyměnila i objektiv kvůli těm travám, aby se zmizelo to pozadí, aby víc vynikla a tak. Ale jako pořád mi potom ve výsledku, kdyby ty celky nakonec nedopadly, což si myslím, že se to hodně posunulo, že ty trávy jsou teď v hodně lepším stavu, jak byly dvoje připomínky, tak když se něco, tak se to furt dá poskládat, jakoby, že to je takový únik, je udělat tu koláž těch detailů. No. Ale furt se snažíme, já jsem tu rubru taky zkoušela hodněkrát. Když se to uklidní, tak mě to taky vrací a taky z toho mám. Vždycky jsem tak jako z toho přišla a ještě se bráním a pak píšu Alči, jak to že, když už to tady po třetí fotím. Takže je to těžký. No. A zrovna teda s těma celkovýma habitama já teda bojuju taky s Karlem a s Kouťou, že vlastně jim já si jim snažím vysvětlit, že ten celkový habitus je něco, co se fotí skoro nejhůř. Jo, že prostě jako skoro nejde, takže uvidíme. No. Jestli něco přijde a když tak jako to tam nějak třeba oželíme, nebo tam dáme nějaký horší. No.
A tam vlastně na tohle téma padla i otázka v Praze, tam se mě Zdeněk Kaplan ptal, jaká je nejčastější poptávka v chyběnkách. No a to prostě, já nevím, tak 3/4 těch poptávek je celkový habitus. Jo, to kdyby se vyškrtaly ty celky, tak už nám nechybí skoro nic. Jo, ty detaily to fotí každý, to máte i u těch orchidejí, jo, tam jsme měli ty orchideje. A takový ten záběr toho květenství, nebo tohle, nebo ten vršek, nebo detail květu, to měli všichni. Ale u většiny těch orchidejí ta taková ta finální fotopoptávka, tak byly ty celky. A oni mají třeba celek, ale pak je v té zamlžené trávě a nejsou vidět listy. A to kluci posílali zpátky, že chcem s listama. A jenom díky tomu, že vlastně jsme byli už napojeni i na ty fotokytičkáře, vlastně nebotaniky, orchidejáře, tak prostě někdo z nich nakonec nějakou s listama vyhráb. A oni, a ten list je ukouslej. Já říkám, no tak to už jako... prostě tam bude ukouslej. Pro mě ten seznam chyběnek je taky demotivující, protože když přijde jako strašně dlouhý seznam, teď já si říkám, já si to musím pročíst, aby, já si nezapamatuju ani nic z toho, to je hrozný. A většinou spíš fotím jako náhodně, že něco potkám náhodně a náhodně se to povede, než abych cíleně fotografovala. Takže se mi líbí to, co děláte. Ty seznamy teď to rozrazily, teď jsou geofity, zaměřte se na to, to si myslím, že hodně pomáhá. Ale myslím, studenti, pro vás je důležité to, že tady Alena s Danou přinesli spoustu materiálů, včetně letáčku, který odkazuje, že jo, tady na, tu, na ten atlas. Kdo byste se chtěli zapojit, určitě si sem proto přijďte. A vy o tom asi něco řeknete, že jo? Jo, tady máte letáčky a já nevím, jestli jste, nejste už moc mladý na Facebook, ale my na Facebooku končíme, to je poslední síť sociální mileniálu, ale už jsme zaměřeni, máme ty mladí, co nám řeknou, kde dál to máme sdílet. Takže nám pomůže i to, že nás volajkujete na Facebooku. Ono se to nezdá, ale dneska to má moc. Když prostě přijdu jednat na ministerstvo životního prostředí a budu mít víc lajků než ministerstvo, tak mě spíš podpořej. Což myslím, že už jako jsme tomu třeba Radim Paulič s tou jejich skupinou určování rostlin, tak ty už mají víc lajků než ministerstvo. Takže jako když tohle, tak to potom má taky váhu, že, jo? Že se tam něco děje, když se to nezdá. No a kdo nemá Facebook, tak samozřejmě máme ty webové stránky, to je to černý QR kód, tak se tam dostanete a kdo nečte QR kódy, tak je to tam i napsaný normálně. Takže tady si určitě tím nás taky podpoříte, že nás budete sledovat a sdílet a tak. Ne, tam ty chyběnky jsou na vyžádání jenom. Tam si, jo, tam je, tady je, přemýšlím to, e-mail je na tom webu, ten není tady, to vám sem ještě můžu dát vizitky, tam je i e-mail. Kdybyste někdo chtěl kontaktovat přímo a přidat se, tak na ten e-mail, co je na webových stránkách, v kontaktech je, ale můžu, kdybyste to nechtěli hledat, tak tady vám můžu dát ještě hromádku vizitek, kdyby někdo mě chtěl přímo kontaktovat. No a nebo Danu. A ty chyběnky budou viset veřejně, až budou, nebudou tak demotivující. Až bude fakt ten zbytek, tak budou i viset veřejně, ale zatím to nedává smysl to pověsit veřejně. No. Kraje jsme zkoušeli, zatím jsem jednala na Jihočeském kraji, pak, ale potom, ono vlastně, čím víc těch jednání, tím méně dělám na knize. A tím, že se nám povedla ta Donio sbírka, a zaručili jsme se těm lidem, že už na tom začínáme dělat, tím, že podpořil nás ten děkan a dal mi úvazek a já mám dělat na knize, tak já jenom dotahuju ty rozjetý věci. To znamená, máme rozjetý ministerstvo, tak tam ještě jako jednáme a všechny ty děkany, co vlastně ten náš děkan, tak jako to by bylo hloupý nevyužít, protože to je super příležitost, ale jinak teďka kraj v plánu nemám. No. Teď čekáme, jak dopadne to ministerstvo, to bychom se už měli dozvědět teďka na jaře. Ale určitě, kdybys měl jako tip, že jakoby je tam nějaká výzva na nějakou dotaci, co by do toho jsme zapadli, tak přijedu. Ale nechci na blind jako objíždět kraj, protože každá výprava je ztráta, když není nějaká vize tam. Jo, tam, kde máme, že není nic, tak to znamená, že buď není vůbec nic, anebo jsou takový ty různý skeny herbářových položek, to jsem brala jako nic teda. Ty mě, aspoň to, co jsem garantovala já, tak herbářová položka pro mě byla nic, protože to mi přijde škoda, to je až nouze, kdy nouze, to dřív oslovíme ty zahraniční fotoatlasy, než tam dát herbářovou položku. Jo.
Jo, to hned vysvětlím, to je jednoduchý. No, vyšší číslo je třeba tady v Kaplanovi, tam je přes 4000 druhů a právě fotogalerie má všechny ty, co jsou v Kaplanovi. Zatímco my máme jenom 3100, takže vlastně některý, co ve fotogalerii jsou, a to se běžně stává, vlastně, když mi Dana exportuje nový přírůstky z fotogalerie, tak mi to pošle všechno a já si to takovým nějakým příkazem posílám do těch složek a co mi zbyde, tak jsou většinou různé ty pěstované věci a ty, co jsme vyřadili, takže oni vlastně mají jinou tu množinu. Větší mají množinu, tím pádem můžou mít větší číslo, než máme my, protože ta naše množina je menší. Já nevím, jestli jsem to dobře vysvětlila. Jo? Jo, já třeba v galerii zatím skoro nemám žádný kritický taxony, no, takže ono se to, takhle ty množiny. A kdy počítáte ty položky a kresby a takový věci? No, jo. Něco tam v ilustracích a je to počítané, že to je. To by ilustrace by jsem rovnou vybrala. Mm-hmm. To namnožit, ty položky to hodně namnožit. Jo, máme tam, no. Máme tam obrázky barevné, pár kreseb, jsou tam skeny z herbária od Pavla Veselého, takže... Jo, ty skeny z herbáře, ty jsme ještě brali, to byly vlastně skeny živých rostlin, tak ty nám tam občas do něčeho se hodili, nějaký výřez detailů a tak, ale ty položky, ty jsme nebrali a ty tam hodně, to jsem si právě přesně, já jsem si vyjela seznam z fotogalerie, co je co a není, a taky mě to ze začátku překvapilo, říkám, mají to položky, takže to potom se sníží, no, taky. No, když to pošlete s lokalitou, tak je větší šance, že třeba někdy to dokážou určit. No a taky je třeba, já nevím, někdy jsou vidět znaky na té fotce, někdy ne. Třeba Papave reas, tak tam i na celkovém habitu je někdy vidět ty chlupy odstálí na té stopce nebo ne. A nebo když ten člověk má sérii fotek ze stejné lokality, takže jakoby na jedné té fotce ten znak je vidět, tak pak už jakoby celá ta skupina je ten druh, když je to jako lokalita homogenní. Takže berem poslat. A tady si můžete pochovat maketu, tohle je vlastně maketa naší knihy. S tím jezdím právě za těma děkanama na ministerstvo, aby věděli, jakou to bude mít váhu. Ta nejvíc odpovídá tomu formátu.